Další den v Nicaragua, další den se Zuzkou Černou. Vzhledem k tomu, že jsou těsně před exportem, tak to tam fakt jede. Teda Zuzka říká, že by tak potřebovala o 20 lidí víc. Takže dělá za 6. situace je tady taková, že když se někomu nechce do práce, tak prostě nejde. Někdy se z toho omluví a někdy prostě, nevím, nechtělo se mi. 10 dní se neukáže, není s tím problém. Takže situace je tady třeba taková, že vedoucí mlýna, co to mělo na starosti vlastně předtím, než se měli exportovat všechny ty důležitý konťáky, tak jí prostě předal klíč a řekl, nechci, už tady nebudu. Takže dělá za 6, takže hustý. Takže já jsem takový malý umpa umpa, co přijel z Prahy jí aspoň trošku pomáhat. Teď nevím, co dělám, že jo, ale snažím se aspoň trošičku. A tady teda, kamarádičkové, končí veškerá legrace, protože romantička na mlejně, tak to je jedna věc. A tvrdá práce a potřeba prostě udělat veškerý práce, které jsou spojené prostě s tříděním vzorku, kapováním, to je teda opravdu něco nového. Takže Jarda dostal do ruky třídící box, síto a začínám třídit. Po hodině přijde Zuzka a ptá se, to je všechno, co jsi udělal? A říká, no, a i prostě je to tak, že chlapi nosí pytle, ženský třídí, protože mají jako lepší orientaci prostě v té drobné práci a jsou prostě rychlejší na tu drobnou práci. Chlap jasně, ten prostě vezme 60-kilovej pytel a nějak se s ním popere, přece jenom prostě to, ale jako kdyby to třídění, kdykoliv, když to dělá třídění ten chlap, tak je to prostě jedno zrníčko a ženy jsou pi, jede to. Takže třízení. ale jo. Když odjíždíme z farmy, tak říkáš, že jsem jí pomohl. Aspoň trošku, aspoň jsem jí nepřekážel. Ale je to teda opravdu, je to super. Je to jako vidět ten proces, vidět ho prostě ve chvíli, kdy přichází káva jako do mlýna, kdy se jako třídí, jakým způsobem, jak to mechanizovaný. Tohle je věc, kterou vám děti v kávové školce neřeknou. Tohle si opravdu musí člověk zažít a vidět to. Takže další den na farmě. A nebojte se, nejsem špatný umpa umpa. Taky jsme se šli podívat na kvetoucí kávovníky a to je vlastně ten kontext s tou kvetoucí krásou, vůní po jasnínu. Zuzka říká, že když je to fakt jako úplně celý rozkvetený, tak máte normálně pocit, že je tam nasněžíno, jak je to jako bílý. Tamhle ten obrovský strom, to ten spadnul loni, to je strom, který měl 200 let. A když padal, tak to trvalo 10 minut. Když se to proto se bylo slyšet úplně ode všad, to jsme koukali a on jel. A tam teda byla prostě všechno z kávou. Oj. Se s tím, že nebyl žádný viditel. 10 minut by snad odešlo. Jo, to by asi. Ale nebo by měla kurevsky smůlu, kdyby jako 10 minut prostě je. To jo, no. To je nebezpečí s velkýma stromama, tenhle strom je taky obrovský. To jsem jednou životě viděla to, ale ne. Jednou. No a hlavně třeba Lenochod by měl problém s tím utéct. A říká Keisha prostě, tyjo, to je taková
svinucha, to vám prostě málo plodí, je náročný jako dát dokupy, ale prostě je to kafíčko, co chcete. A dostávám se tak jako podrobněji k tomu, jak každý z těch procesů, který se dějou, a každý jako dodatečný třízení, jak to má jako velký vliv prostě na to kafe. A třeba z optický třídičky mi nasype pitlíček defektů. A fakt to tam jede jako neskutečně. Co je zajímavé? Optická třídička není nastavená, nebo prostě nemají to nastavený tak, aby byli schopní rozeznat jinak zralý, přezrálý kafe. Takže někdy musí prostě vzít lampu a projíždět prostě kávu. Jestli se jim to tam třeba nemíchá s kafem, který jako mají přesušený. Tyjo. Což vlastně říká Zuzka, ono to jako není špatně. Ono to prostě jako třeba je schopný být i ovocnější to kafe, ale není možný ho mít prostě takhle smíchaný ty v rámci těch lotů. Musíme si dávat prostě pozor, aby se nám to nepromíchávalo. Takže příště, milé děti, až budete pít šálek své výběrové kávy, tak se zamyslete nad tím, jak moc se muselo prostě jako vytřítit z nějakého jako množství kávy, kterou ten farmář sklidí. A co se vlastně jako dá dohromady, aby to krásně chutnalo. Hustý.